a vítám nepojmenované všechno. Po cestě jsem rozsedla tyčinku, kterou jsem si chtěla dát, až budu nervózní. Jsem to vlastně já. Chudák já. A to jsem já. Umíš něco od Nirvány? Brácha má rád Nirvánu. Zahrát. Alebo zaspívat. Ahoj, babi. Trochu na kytaru? Trošičku. A chci mít kapelu? No, ale já neumím anglicky. Co? Come as you are. No vidíš. As you be. What I wish you to be. Tak. A dá se říct, že je tohle sranda, protože nejsem nasranej. Tak třeba teď nejsem nasranej. No, fakt sranda, fakt sranda. Ha. No, ta angličtina. Ha. Sranda. No. No, pojď. Ty kamufluješ. A dá se s ním úplně všechno. Nedá. Jen jak kdyby měl nějaký výpadky. Tak to je. Jako váš karmu. Co z tebe sála za barvy? A barvy. Dá se to vůbec? Dá se to vůbec. Nedá. Zdá se mi, že nemám nikoho. Au. Že uvnitř jsem prázdný. To bolí. Možná proto tu teď sedím v koutě se sektem za 50 korun a nohou si odťukávám poslední zbytky starého roku. Au. Pro všechny myšlenky mi teď zbyla už jenom jedna SMSka od blízké osoby, která je sama 50 kilometrů ode mě a kterou nejsem schopný ani milovat. Někdy se mi zdá, že ani žádnou karmu nemám. Oh, pane filozof. Že tak nejsem. Oh, jasně. Takže píšeš. No. Ale nečtu. Oh, chytrácký. Jak se dá nečíst? No. Kde sedíš? Čteš půl hodiny jeden řádek? No a... Okolí, no to děláš rád. Trapný ticho? Jo? No, já jsem se třeba... Včera byla věřba. Já ne. To se dostat to, co mě trápí. Ty jeden debile, ty jeden zasranej Bohdane, ty kreténe, jeden zasranej! Ty jeden kreténe, debilní kreténe, blbče, idioté! Bohdane! Eliška ví, jak na to. A ty nemáš pocit, že žijem v posraný díře, že všichni okolo nás chcípají na pasivitu. A hlavně já. My s nima. Já o tom nepřemýšlím. Já prostě něco dělám. No ty v tom máš jasno. To kafe si asi nedáš, viď? Šel jsem do sámošky. Nezakecávej to. A když jsem se vracel, tak jsem z tašky vytáhl tohle sako, co mám teď na sobě. Mlžíš. Nedáš. Ne, já už půjdu. Klidně to zůstane. Se v neděli vrátím.